Tak ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video je speciální, protože se jedná o tutoriál a to hlavně halloweenský tutoriál. Hodně lidí teďka má rádo tutoriály, co se týče Halloweenu, takový ty složitý, se silikonem a podobnýma věcma, jenomže ne každý na to má nebo má na to čas, takže jsem se rozhodla, že chci udělat video takový, ke kterému potřebuji vlastně jenom make-up, různý stíny, linky na oči a jenom taky jako doplňky, jako vidíte, kamínky a nalepovací řasy. Takže vrhneme se na to, snad se vám bude líbit.
Doufám, že se vám video líbilo. Já jsem to všechno zrychlila, protože to trvalo přece jenom trošku díl. A vidíte, jsem do sebe udělala takovou temnou vílu. Nebylo to nic těžkého, opravdu tomu stačí ty základní věci, které třeba máte doma, nebo třeba si můžete k tomu nějaký stíny pořídit, ale opravdu se nejedná o nic těžkého a taky dokážete zaujmout na nějaký halloweenský party i s takovýmhle lookem. Takže třeba takováhle temná víla. Tak doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak dejte like. Pokud se vám tyhle ty videa líbí a budete jich ještě víc, tak určitě dejte odběr. Zatím se mějte krásně a snad si užijte nějakou halloweenskou party. Čau.